snaha být doma neomezeným pánem. Chtěl bych trochu ven. Ale vyloučeno, pokud nebudeš mít poprvní státnici, nepustím tě z domu. Může mít i svá úskalí. Holka jako švestka, ženicha už pro tebe mám. Den svatby určím do měsíce. Souhlasíš? Ne, tatínku. No tak je to pořád. Chci o vás napsat knihu. O posledním mohikánu pravého mužství. Vynikající Jaroslav Marban. Víte, co by to pro mě znamenalo, kdyby se moje rodina dověděla, že jsem blázinc? Proč se tam dostal? No to vám řeknu cestou, pojedeme k ním, ano? Pojďte. No tak možno. V komedii Poslední mohikán. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.